Slovej z nás, Jirko. Ty se ožíráš každý víkend. Máte to, máte dcery. Máte dcery.
děláš, ty máš to dělat. Ať je prosím tě, jo. Ať se běží na sebe, na druhý svět. Pojď, nevadí. Ale my jsme to tady udělali jednou srdu. Dostali jste hodně. Yeah.
Zapomněla jsem to, omlouvám se. Thank you.